Takže čau lidi, vítám vás zase u dalšího tutoriálu z MCčka a v dnešním tutoši si zase ukážeme další blbost a to jak si ochočit pejska. Takže jdeme na to. Pejska si ochočíme, když uvidíme vlka, akorát v singlu prostě když ho najdete, nebo tak prostě ho také vajíčko nemáte, ale já jako mám kreativ, tak se jenom vajíčkem spavnu. A v singlu musíte mít těch kost více, nevím kolik, ale asi tak 15 typuju, protože on jich sní dost. A půjdete za tím vlkem a pravím, nebo já nevím jak to máte, jak to máte nastavené, ale já pravím, kliknu na něho tou kostičkou, udělají se také srdíčka, v singlu to trvá déle a už je vlastně můj. A vidíte, má takový červený obojek a už to není vlk, ale pejsek. A já někde půjdu a on třeba zmizí a platne se zase za mnou. Třeba jsem tady, a no je zase tady. Ale když ho dám sednout, tak už za mnou nepůjde. Takže dáme si ho jenom tady k tomu portálu. Pojď sem. Kde jsi? Takže tohle byl pejsek a doufám, že se vám video líbilo, takže čau.